Nazdar lidi, jsou tady další Lenyho marvelácký zprávy, kde se podíváme na ty nejzajímavější věci, které si pro nás Marvel nachystal během května. Je toho opravdu hodně, takže pojďme na to. Asi největší událost je to, že v Marvelu startuje nová iniciativa jménem Fresh Start. Ano, opět se většina sérií vrací k prvnímu číslu, opět je to snaha přilákat po úspěchu filmu nový čtenáře ke komiksům, dát jim nový nástupní bod. V květnu se dočkáme celkem 3 sérií, které to podstartují. U první jsou Avengers, že jo, aktuálně ta největší vlajková loď, který dostane na hraní Jason Aaron, od kterého můžete znát skalpy, ale v Marvelu psal hromadu série, ať už to byl Wolverine, Ghost Rider, Thor, Doctor Strange, který tady vychází. A bude se tady navazovat na ty věci, které už nastíňoval v takovém tom speciálu one-shotu Marvel Legacy. O zemi se bude snažit zničit jakýsi prastarý nebešťan, bude se nějak odkazovat na takové ty pravěké prehistorické Avengers, které jsme mohli vidět, a údajně má jako velké plány, tak uvidíme, jak to přesně dopadne. Nový tým je dělaný podle mě hodně pro filmový fanoušky, zase se nám tady vrací do centra taková ta velká trojka, Iron Man, Kapitán Amerika a Thor, plus je doplní Doctor Strange, Black Panther a Captain Marvel. A aby se neřeklo, tak se tady objeví ještě She-Hulk, teďka v takové té své maskulinní svalnaté ponobě, a ještě Ghost Rider. A to je snad poprvé, co se Ghost Rider přidává k Avengerům. Druhá zpráva se nám točí kolem Wolverina, který už je nějaký pátek zpátky z říše mrtvých. Že jo, stalo se to zase v tom sešitu Marvel Legacy, víme, že u sebe nosí Kámen Nekonečna, že na něho útočí různí mimozemští jemzáci, jenže vlastně nikdo z těch marveláckých hrdinů pořádně neví, že Wolverine je zpátky. Byly tam nějaká jako šuškanda, možná se tak jako někdo slyšel o tom, že ten jeho kokon praskl, že to jeho tělo zmizelo, ale nikdo pořádně neví, co a jak se stalo. Tohle to budou řešit nový 4 minisérie, každou píše někdo jiný. Všechny se souhrně jmenují Hunt for Wolverine a budou mít jiný podtitul. Ta první se jmenuje Weapon Lost, v centru dění bude Daredevil, který dává dohromady takový detektivní tým, kde bude třeba Misty Knightová nebo Cypher, právě vyráží po stopách Wolverina, pokusí se ho najít. Druhá se bude jmenovat Adamantium Agenda, tady budou v centru dění New Avengers, s kterýma to Wolverine nějakou dobu táhl, a oni mu slíbili, že pokud se s ním něco stane, tak oni dohlídnou na to, aby to jeho tělo nikdo nezneužil pro další genetické experimenty, další ty projekty X a něco takového. Takže tým, kde bude Stark, Luke Cage, Jessica Jones, vyráží do akce, právě pokusí se zase zjistit, co se s Wolverinem stalo. To tak jako budou mít všechny ty sérky společného. Třetí sérka je záporácká, jmenuje se Claws of the Killer. Tady se spojí ti největší Wolverinovi protivníci, jako Sabretooth, jeho syn Daken, Lady Deathstrike, a řekli si, že když je Wolverine zpátky mezi živýma, tak je potřeba ho najít a je potřeba ho zase zlikvidovat, protože už tady chlápů s drápama pobíhá hodně. A poslední se jmenuje Mister in Madripoor. Tahle sérka se odkazuje na to, že když měl Wolverine svoji jakoby druhou solovou sérii, tak nějakou dobu pobýval v Madripooru pod aliasem jménem Patch, a právě tady ten Patch se tam jako začíná zase tak nějak jako objevovat, a Kitty Pryde dává dohromady tým jeho spojenců a pokusí se zjistit, co se tam vlastně děje, jaké tajemství v tom Madripooru je. Jak říkám, každou tu sérku píše někdo jiný, uvidíme, jestli to budou kvalitní příběhy nebo jenom snaha vytřískat z Wolverina víc peněz. Vzhledem k tomu, že se blíží Fresh Start, začnou nám vycházet jako ty sérky od prvního čísla, tak dochází k monumentálnímu zakončení hned několika pravidelných řad. Loučíme se s Danem Slotem u Spidermana, který ho psal jako snad přes 9 let. Loučíme se s Gary Dagnem u Deadpoola, který ho psal 7 let. A loučíme se s Brianem Michaelem Bendisem u Ironmana, který ho psal relativně chvilku. A celkově se loučíme s Bendisem, protože přechází od Marvelu k DCčku. Takže vyjde nám Amazing Spider-Man 800. Velký, tlustej, jubilejní sešit, kde právě Slot chystá obrovský finále. Objevuje se tady jakoby novej spider-manovský záporák Red Goblin, sfuzovaný Norman Osborn s Carnagem. Ten už jako v předchozích sešitech docela nakopal Spidey mu zadek. A teďka dojde k tomu finálnímu střetu, spekuluje se, že tam jako někdo významný umře. A fakt se to tomu Slotovi daří, na tenhle ten sešit se hodně těším. Ty předchozí čísla byly parádní a Slot je opět ve staré formě. Oproti tomu Despicable Deadpool Dagna, ten teďka bere Deadpoola a vzal ho na takovou spíš cestu temnoty, kdy Deadpool nedělá úplně hezké věci, a teďka tady v tom finálním čísle už si Kapitán Amerika řekne dost, bere tým marveláckých hrdinů a jdou jakoby Deadpoola zastavit. A ten se právě musí postavit tomu svému vzoru, těm hrdinům, s kterýma předtím spolupracoval, protože nedobrovolně tak nějak skončil na té špatné cestě, a taky se slibuje nějaký jako velký zvrat a velké finále. No a Brian Michael Bendis a Invincible
Invincible Iron Man 600, tak tady se konečně na scéně objeví zase Tony Stark. Bendis plánuje jakoby uzavřít příběhovou linku Riri Williams, Viktora Duma, nasměrovat je na nějaké nové cestičky, kam by chtěl, aby se v tom Marvelu ubírali, a Iron Man se zase jakoby triumfálně vrátí po událostech Civil War 2 na scénu. A opět poslední zpráva, ta udělá radost spíš komiksovým pamětníkům. Možná si ještě pamatujete sérii S.H.I.E.L.D. od Jonathana Hickmana a kreslíře Dustina Weavera, která se tak jako koukala do minulosti a hledala kořeny S.H.I.E.L.D.u u takových těch významných osobností, jako byl Tesla nebo Leonardo da Vinci a Nostradamus, a tak jako popisoval tam události, které se zase přelívali do současnosti, a celkově si s tím S.H.I.E.L.D.em velmi jako pohrával, jenže ouha, ta sérka skončila 4. číslem a závěru jsme se nedočkali. A dlouho se už jako se myslelo, že ta sérka nikdy nevyjde, že jakmile jako Jonathan Hickman dopsal Secret Wars a odešel z Marvelu, tak sebou i ten S.H.I.E.L.D. vzal. Naštěstí dokončili ten stejný tvůrčí tým a teďka v květnu vyjde 5. a 6. číslo, takže se konečně po 7 letech můžete přečíst, jak to dopadne. Tak to je z dnešních marveláckých zpráv všechno, je toho samozřejmě mnohem víc, co se děje, takže si klidně otevřete jejich edičák a podívejte se, od jedničky nám startuje Black Panther, který zamíří do vesmíru, startuje nám novej Venom, startuje nám nová roleplayingová sérka s Deadpoolem, na kterou se podíváme třeba příště. Prostě v Marvel teďka díky tomu Fresh Startu ožívá a uvidíme, jak se to Cebulskému novýmu šéfeditorovi podaří jakoby ukopčírovat a jestli ten Marvel zvedne ze dna, kde se teďka bohužel nachází. Takže to je ze zpráv už všechno, díky, že jste se dívali, dejte komenty, dejte palce a komiksu zdar.